Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 podporuje, propojuje a oceňuje české podnikatele. Díky osobním rozhovorům a vnímáním různých situací, kterými firmy procházejí, přichází Helas s uceleným programem sdílení informací z biznisu, podnikání a rozvoje firm. Série vzdělávacích programů Akademie Bod zlomu pro podnikatele podá pomocnou ruku při řešení nejpalčivějších problémů českých podnikatelů, majitelů a jejich top manažerů. Myšlenka na pozadí této akademie je, jak ve své nejlepší formě a kondici mohu řídit svoji firmu a život za 5 let od této chvíle. Jak posunout sebe a své týmy, firmy a její výsledky dopředu. Dozvíte se to a mnohem více. Tématům se budou věnovat mimořádné osobnosti a specialisté. Srdečně vítáme paní Tamaru Šindelářovou, COO, Chief Operations Officer, partnera konzultační a vzdělávací společnosti Palatinum, členku expertního týmu Helas. A jaké téma si pro nás Tamara připravila? No, téma covidové. Proč se zákazníci, podřízení a okolí chová jinak v době covidu? Jak jinak a jak z toho být úspěšně? Tamaro? Doba, v které jsme dneska, už trvá téměř rok. To znamená, že lidi žijou dlouhodobě v zátěži. Ať už vědomě nebo nevědomě se jim za poslední rok změnil život. Na soukromé úrovni, v pracovní. A teď se nebavím o tom, že třeba procházejí poměrně nějakou třeba finanční krizi. Ale každému z nás, i když je dobře, tak se změnila denní operativa a rutina. Pracujeme víc domova, máme doma děti, práci musíme dělat jinak. To je důležité si z pohledu majitelů a ředitelů uvědomit. Prostě je ta denní rutina je jiná, ale pro lidi to znamená obrovskou zátěž. A někdo s tou rutinou umí pracovat tak, že si vlastně ten denní rytmus změní a někdo se to snaží tlačit v těch kolejích tak, jak to bylo předtím a bere mu to hodně, hodně energie. Dnešní doba je taky velmi specifická tím, že nám neumožňuje věci vidět z nadhledu. Hodně řešíme operativu, rutinu, detail, chceme mít ty věci jako hotový a v pořádku, ale vlastně špatně se nám kouká do budoucnosti. Když se bavíme v horizontu 5 let, velmi často slyšíte, co já vím, co bude za 2 měsíce, na co za 5 let. A proto vaši lidi potom jsou velmi reaktivní a nejsou proaktivní. Oni vlastně netáhnou dopředu a čekají na zadání úkolů a ty udělají velmi dobře. Nicméně v tu chvíli ztrácíte drive ve vaší společnosti jako takový. Já jsem si na slajdu pro vás připravila shrnuté cíle a obsah programu. A kdybych měla vypíchnout ty nejklíčovější věci, tak na tomhle programu se budeme společně bavit o tom, co se v dnešní době děje a co je jinak právě pro tu naši denní operativu a rutinu. Jenom, že to pojmenujeme a zvědomíme si ty věci, naší hlavě extrémně pomůže. Také se podíváme, proč dnešní doba může mít velký dopad na chování vašich zákazníků, kolegů, řekněme to slovy farmacie pacientů, protože my jsme dneska v době nějaké léčby, ať už akutní nebo preventivní. Proč se vlastně chováme tak, jak se chováme? A jak se naučit pracovat s tím, co u nás vevnitř vibruje? To je ta dlouhodobá zátěž, o které jsem se bavila. A taky, jak pracovat a působit pozitivně na druhé. Protože každý z nás slyšíme v dnešní době, co je špatně, že bude ještě špatně a že bude ještě hůř. A tudíž automaticky i v práci málo chválíme, vypichujeme ty hezké věci. Tudíž se i budeme bavit o tom, jak pozitivně pracovat s lidma, jak pracovat se stresem, co jsou přirozené reakce lidí, protože mohou být díky té zátěži třeba mnohem víc podrážděnější. Jo, takže se budeme bavit i konkrétně o obtížnějších situacích, které se vztahují k dnešní době covidí a lidi v ní reagují jinak, než byste čekali a než je třeba léta znáte. Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko konstantně a vytrvale přináší podněty, příležitosti a inspiraci. Zapojte se, nechte se ocenit, využijte ucelený program a navažte nové vztahy. Klikněte na naší webovou stránku hnec, tedy www.hnec.cz.